Dneska bych vám ráda ukázala ten zajímavý keř. Jmenuje se muchovník a tyhle ty krásné bobule, pokud jsou fialový nebo skoro modrý, tak jsou hrozně dobrý k jídlu. Chutnají trošku podobně jako borůvky a taky se ten keř, který se jmenuje muchovník, tak se používá jako náhrada borůvek, protože chuťově i vzhledově jsou podobný ty plody, ale nevyžaduje kyselou půdu. To znamená, že pokud na zahradě tu kyselou půdu nemáte, nemusíte ji kvůli tomuhle keři nějak přizpůsobovat nebo upravovat. Navíc je ten keř výrazně větší než borůvka. Tenhle ten má takový možná skoro 2 metry a letos je teda bohatě osypaný. Teď je konec června, takže je to zrovna doba, kdy ten keř dozrává, kdy ty bobule dozrávají a jsou fakt hodně dobrý. Jinak na jaře mívá takový bílý květy, takže je moc hezký i na jaře a na podzim se potom zbarví do takových podzimních barev. Takže muchovník, to je zrovna keř, který bych na zahradu velmi doporučila.